Uważam, że zagraliśmy bardzo dobry mecz. Stworzyliśmy sobie kilka wyśmienitych sytuacji do zdobycia bramki. Praktycznie jeden celny strzał zdecydował o wyniku. Szacunek dla zawodników, że po takiej traumie, jaką mieliśmy po meczu z Zagłębiem, podnieśliśmy się i chłopaki pokazali, że potrafią grać w piłkę i to miejsce, na którym się znajdują, nie jest adekwatne do tego, co potrafią. W dnešním meču nám šlo o to, jenom o jednu věc, zdobit 3 punkty. Já vím, ta naša hra nebyla dobrá. V té první polovině tam jsme celkem ještě hráli, nepustili jsme šlo do nějaké šance, ale my jsme si taky moc těch šancí nevytvořili. V té druhé polovině tam už jsme měli problémy. To, co se nám vyskytlo na Visle, špatně jsme bránili. Pouštili jsme, zbytečně jsme couvli dozadu a nehráli jsme dobře. Já si myslím, že pro nás to vítězství má dneska velkou cenu, aby kluci v těch hlavách trochu si to srovnali, spokojili a spokojně jsme mohli nastoupit v pátek do zápasu. Takže já to cením, takže jsme to dneska uválčili, to vítězství, a věřím, že bude lepší. Buka tam má kontuzi, ten má načuhnutou dvojku, takže ten by byl ve skladě. To samý má drobné Ipsa problémy. Šetřili jsme ty závodníky na piątek, protože v piątek vyběhne jiná družina na boisko, protože jsou to 2 dny do meču, takže chcem, aby v piątek byli závodníci, kteří budou fit a nachystaní válčit znovu o vítězství. Víme, že se píše, že jsme ještě nezvítězili, že nemá zvítězstvo a nevím, že Krakově už 4 punkty za nami. Oni to čují a v té kabině to se o tom mluví, takže všechno to v té hlavě toho závodníka. My jsme dneska jenom mluvili na té rozpravě před mečem, my mu potřebujeme zvítězstvo, 3 punkty a nic jiného. Jak jestli to bude takhle nebo takhle, to už nám bylo jedno, my jsme tohle potřebovali.